ovšem sbor poněkud zaostával. Ovšem, tato událost nepochybně vyvolá translatologickou debatu mezi teoretiky překladu nad tím, zda v našich končinách mluví česky anebo polsky. A nyní vás čeká dokument ze světa analytické filozofie. Mezi jeho postavami se vám představí Carnap, Schlick, Quine, Goodman a James. A to bude konec našeho večera. Podívej, Carnape, je to snadné. Běž za ní a dej se s ní do řeči. Ale jak mám vědět, co mám říct, Goodmane? Složí kompliment. Řekni, že se domníváš, že její náušnice jsou nádherné. To jí neříkej, určitě poznáš, že to je hloupost. Kdy nemáš žádnou možnost, jak verifikovat tvou vnitřní zkušenost. Řekni, že vypadají draze. No tak, počkej, Šlíku. Ona přece sama nejlépe ví, že její vlastní náušnice jsou drahé. Naopak, tady Carnap musí prokázat svou hodnotu ve vztahu k ní. Carnape, běž za ní a řekni jí, jak drahá je tvá kravata. Ne, Carnape, vůbec je neposlouchej. Vždyť povídají naprosto nesmysly. Dle mé zkušenosti, ženy, když se hovoří o penězích, tak nedokážou sebe navodit správnou smyslnou zkušenost. Víš, já to dělám tak, že své ženě namasíruju záda. Jdi a zkusí to nabídnout. To má být jako zákonité zobecnění, Quine, nebo čistě akcidentální. Nemáme možnost, jak to ověřit. No, koho to vlastně zajímá? Jde o to, že musíš udělat něco, co má opravdové, praktické důsledky. Běž za ní a tak ní označ za nevzhlednou. To sníží její sebedůvěru. A ještě tenhle večer bude toužit potom, aby to verifikovala a bude tvá. Zároveň musíš provést tohle samé se všemi ostatními ženami tady na baru. Jedině tak zvýšíš celkovou pravděpodobnost svého úspěchu. Kdo z tvých sváděcích nesmyslů, Jamesy? Carnape! Musíš to uhrát na svou silnou stránku. Dokáži svou inteligenci. Začni nějakýma vtipnýma poznámkama. Třeba o tom, že indukce nemůže být validní. Ale ona přece je validní! Vím, že si to myslíš. Ale to, že jsi selhal se všema ženama v minulosti, ještě neznamená, že se to stane i dnes. Dnes večer půjdeš a dokážeš, že David Hume měl pravdu. Ale ne, zrovna se zvedla a chystá se vyjít. Teď máš poslední šanci. Ale vždyť přece neexistuje žádný způsob verifikace, že nejde na toaletu. Dobrý den. Mé vzdělání je velmi drahé. Nechtěla byste si se mnou zajít na stenčku? Promiň, ale jsem právě na odchodu. Víš, nabídl mi projížďku na motorce. Kami! Albert Kami! Už zase! Proč se mi to pořád děje? Je to víc umění než věda. To není pravda, on zbalil ještě druhou. Někdy si tak říkám, pánové,
Jestli ti kontinentáci náhodou nevědí něco, co mi ne... Ber to z té lepší stránky. Konečně pryč. Teď to můžeš zkusit jinou. To je od nás vše. K tombole budou za chvíli v prodeji a těšíme se na to, že si jich koupíte spoustu. Celková pravděpodobnost se potom zvýší. Děkujeme, hezký večer.